moje kreativní stránka. Vyjadřuji se, pojď se mnou, podívej se na oblohu. Nech se unést fantazii, snímky se promítají na plátno mé nadané mysli. Upřednostňujte vyblednutí, rychlé selhání, sledujte finanční formulaci, to je v pořádku. Poslouchej déšť, máš nějaký nápad? Mnoho chutí fikce, slyšíš ten hlas uvnitř, který ti říká, abys poslouchal. Tvůj vysněný let je zrušen. Třpitivé srdce a strachy vzplanou, jen trochu více manipulace. To je v pořádku. Žádné přepisování. června, 8:45, říká to hodiny. Věnujte čas stání ve frontě a nevšímejte si ryb všude kolem. Láska je rada od holouběte, láska je pocit hluboko uvnitř vás, i když je pohřbena pod zemí. Láska je místo, které lze najít, láska je pták vedoucí med. Mňam, mňam, láska je místo, láska je věc, tak naložte můj talíř až po nebe kuřetem. Přemýšlíš někdy, proč se cítíš tak traumatizovaný? Co třeba sny o motýle